Jirka, vlastně si zvolila kombinovaný hraný film a animovaný film, což je velice náročná disciplína, zejména ve školních podmínkách. Vlastně ta animace v reálu není vůbec jednoduchá. Hanka proto zvolila plastelínu, která nejenom odpovídá těm hlavním postavičkám, ale je možné s ní v reálu pracovat, protože třeba klasická loutka nelze do reálné podlahy prostě šroubovat a upevňovat. A myslím si, že to byl vhodný materiál i proto, že ten tvar toho ovoce tak tomu odpovídal a mohla zvolit tím pádem i vlastně úspornou animaci, úsporný způsob animace. Začátek filmu je takový klidnější, zároveň do toho hraje taková dramatická hudba. Už na začátku je zřejmý, jakým způsobem se ten příběh bude vyvíjet, nebo spíš jak bude končit. Námět mě napadlo náhodou. Zrovna jsme měli nějakou přednášku v audiovizuální tvorbě a koukali jsme se na nějaký dokument o mrtvých zvířatech. A najednou mě napadl tenhle námět. Vůbec nevím, jak se to stalo. Prostě mě to napadlo a chtěla jsem to vyzkoušet, chtěla jsem něco vytvořit, něco, nějaký film udělat. A tak se stalo. Co se týče samotné vlastně té kombinace těch technologií, tak ta volba té plastelíny byla z výtvarného hlediska, z hlediska toho materiálu, který odpovídal tomu ovoci, vlastně velice vhodná, ale jinak plastelína velmi matoucně vypadá jako jednoduchá. Pracujeme s ním vlastně od školky, máme všichni představu, jak to půjde jednoduše, ale právě to, že je tolik tvárná, tak je to úskalí, protože je měkká, takže si nemůžeme dovnitř dát kostru. Nemůžeme ji nikterak prostě podepřít, vyvázat si ji někde vlascem, aby nám nepadala. Takže ta animace samozřejmě musí být zvolena i vhodně k tomu, ta stylizovaná animace. Je to ale velice složitý materiál, protože pokud pod lampami, vlastně, kterými si svítíme, ta plastelína pobyde den, dva, tak začne okorávat. Takže vevnitř je velice měkká, protože ty světla jsou teplý, ale zároveň praská povrch, takže se s tím začne se lámat. Teď to budu muset zase celý předělat. Takže se pořád přemodelovává a přemodelovává. I v praxi, když to dělají profesionálové, tak minimálně každé dva dny se dělají všechny postavy znova, protože nevydrží vlastně ten tlak té animace ani teda to prostředí. Takže na to, že to vypadá hravě, tak je vlastně plus, že tam není vidět to obrovské úsilí a ty limity toho materiálu. Ani to, že ty postavičky vznikaly několikrát, protože prostě nevydržely. Všechno se hrutilo, všechno se rozbíjalo, lámalo. Při každém záběru jsem musela opravovat ty figurky. Strašný. Už bych se asi tuhle techniku nevybrala. Nebo možná za 10 let bych možná něco dalšího zkusila. Možná, že jednodušší by byla ta kreslená animace, která je zjevně jedna z nejtěžších a nejnáročnějších. Ale možná by mi víc vyhovovala než ta plastelína. Hlavními postavami jsou moje mamka a můj bratr. Nemám žádný herce, dělám si všechno sama. Což tam mohli vidět u mých předchozích filmů, kde jsem hlavní postavu já, protože mi přijde strašně složitý někoho přemlouvat, aby hrál v mém filmu. Protože každý je takovej srab, že... Na filmu jsem začala pracovat
vlastně už před 2 lety, kdy mě napadl námět na film. A přemýšlela jsem, jestli se do toho teda pustit, anebo ne. Nakonec jsem si zkusila jednu sekvenci natočit. V létě předminulý rok jsem zkoušela natočit letní scénu. A to bylo teda peklo, protože jsem ještě měla tu obyčejnou moji plastelinu dětskou bondelovací a ne tu animační. Nebyla úplně nejkvalitnější. A jak bylo vedro venku, tak se ta plastelina roztýkala a prostě vůbec skoro nic mi nešlo dělat, protože byla úplně měkká. Roztýkala se na tom šutru. Ten kámen byl zelený od té plastelíny, moje ruce byly zelený, všechno bylo zelený. Už i na tom videu je vidět, co ta plastelína dělala, jak se roztýkala, je to vidět na tom obraze. Ale není tam vidět opravdu, jakou to dal operace. Následná postprodukce filmu byla jedna z nejnáročnějších. Frame po frameu jsem upravovala ve Photoshopu. Přes masky jsem si nakopírovala z jednoho frameu to pozadí a vyrečovala tu původní. No a takhle jsem to dělala s téměř každým snímkem. Zabralo mi to celá hodně času, protože mě rozčilovalo denní světlo. Na každém snímku bylo jiné světlo. Sice jsem měla stativ a dálkovou spoušť, ale i přesto se ten obraz mírně jako pohyboval a nebyl úplně stejný. Nebyla hladká ta postavička. Podzimní a zimní scénu jsem točila tady v ateliérech na téhle desce. Na podzimní scénu jsem si nazbírala spoustu listí a nalepila jsem je na velký karton. Bych tak vytvořila umělé podzimní prostředí. Vůbec nebylo potřeba to natírat tu barvu. Jsem vyfasovala tak velký listy, že to zakrylo všechno. Škoda barvy, no. Do pozadí jsem dala modrou desku, kterou jsem plánovala vyklíčovat v postprodukci. Chtěla jsem tam dát nějaký podzemní pozadí. No, akorát jsem to špatně nasvítila, takže to vyklíčovat nešlo samozřejmě. Takže jsem si to ještě tak stížila víc. A musela jsem to v afterech nějak napravit. Takže jsem zase frame po frameu přes masky a křivky se tam snažila napasovat to pozadí, který jsem chtěla. A nakonec si myslím docela dobrý, až na to, že se tam vzadu pohybuje to žlutý světlo. Protože to nešlo úplně přesně. A já s těma afterama úplně perfektně neumím, takže se to tam trochu hejbe. Ale může tu být nějaký slunko třeba. Nejvíc ze všeho se mi líbí asi ta zima, kterou jsem vyráběla z cukru. Myslím, že 7 kilo cukru jsem použila na zimní scénu. Hodně lidí se ptá, jak jsem vyrobila ty sněhové koule. Kousek plastelíny bílý jsem mírně oblala v cukru, který ale stejně z toho hned zesypal. Takže jenom plastelína, bílá plastelína. Původně jsem myslela, že budu muset ještě nějak v afterech
dělat, že ta koule byla plynulá, aby bylo vidět, že letí vzduchem. Ale nakonec se mi to podařilo i tou animací, že jsem nafotila poslední snímek, jak tu ruku mají nepřeženou, pustí tu kouli. Koule tam jeden frame není a na další snímek ji už drží ta druhá postavička. Jak jsou Hruška s banánem v posteli, ta asi nejvtipnější scénka. To tam původně být neměla, ani jsem nezamýšlela, že se z toho stane tohle. Ale myslím, že situaci to celkem odpovídá, takže to asi nevadí, snad to nikoho nepohorší. Vzniklo to vlastně z toho důvodu, že to několik lidí nepochopilo, proč ta Hruška pláče. Jeden si myslel, že si jí zdal špatný sen, budila se a proto brečí. A druhý si zase myslel, že se potí, že každou chvíli začne rodit. Takže jsem tam přidala tenhle záběr, aby to bylo víc zřejmé, že předtím spolu byli a teď už nejsou. Ten záměr měl být trochu jiný, jako v té posteli jsou a mazlí se. Nějakou záhadou z toho vylezlo tohle. Hanka vycházela teda z příběhu Roma a Julie s tím, že teda ti hlavní hrdinové, tím, že je to ovoce, tak na začátku moje očekávání bylo, že teda to bude spíše jako komediální záležitost, ale víceméně se Hance podařilo natočit poměrně drastický, dramatický konec. I když ve scénáři samozřejmě všechno je popsáno, tak jsem netušila, jakým způsobem bude řešit tedy sebevraždy obou jedinců. A dokonce mi zaskočilo, že teda se jí povedl poměrně dramaticky natočit. Protože já jsem měla obavu, že právě ten přechod z té plastelíny s tou ráhnou palačinkou v kombinaci, že nebude vypadat věrohodně. Hanka to vyřešila velice šikovně a v podstatě opravdu se jí tam teda to drama podařilo dostat. Takže to bylo hororovější, než jsem čekala. Opravdu mi těch hlavních protagonistů bylo líto, což se ne vždycky v té animaci povede, takže za to jí teda gratuluju. Myslím, že na to má velký vliv i hudba, kterou jsem použila. Hanka vlastně rozsah toho filmu má atypicky dlouhý, je to proto teda, že je v tom kombinace s hraným filmem, protože za normálních okolností by nebylo v lidských silách nebo studentských silách natočit v daném čase tak dlouhou animaci, ale vzhledem k tomu příběhu a k tomu, jak je odvyprávěn, tak vlastně mi přijde, že je to tak dílka akorát, byť na studentskou práci je nadstandardní. Je to zase vlastně důvod k další pochvale, protože většinou si studenti volí takovou tu nejkratší limitovanou část, aby to jednak stihli, aby měli jistotu. A když jsem se tedy dověděla, že Hanka ještě maturuje z dalších předmětů, tak jsem napřed měla obavy, že to teda stihnout nelze a velmi mile mě překvapila, že nejenom, že teda všechno stihla natočit včas, ale ona to stihla natočit dokonce v předtermínu, takže bych jí dávala tak jako za příklad vždycky k těm maturitám, aby se tímhle způsobem k těm maturitám přistupovalo, protože je to velká deviza do života, když si člověk nese tyto vlastnosti do praxe. To je velice ceněné. Ty maturitní práce jsou důležité, že se jí vedou, protože vlastně má co ukazovat. Já jsem teda praktik, takže podle mýho ten papír ze školy je důležitá věc, ale důležitější je v těch tvořivých studiích, v těch tvůrčích studiích, že se prostě přijde a může se ukázat prakticky, tohle umím. A ona to má ze 4 oborů, což je úplně luxus teda. Jako říkám, ještě jsem takhle maturantku nepotkala, ani maturanta.
jako v tomto rozsahu těch prací vůbec.